Přírodní škola stojí opět na velké křižovatce. Nyní se rozhoduje o tom, jestli budeme mít vůbec kde bydlet. Rádi bychom společnými silami vytvořili pro naše studenty, studentky, kantory a kantorky důstojné, ale hlavně stabilní prostředí. Přírodní škola toho dělá i hrozně moc pro veřejnost, například mnoholetá podpora dětských domů. Nebo filmové večery se studentskými filmy. Pomáhání přírodě a vysazování tisíců stromů. Nebo třeba podpora ukrajinských a syrských dětí. Zpěvandy a koncerty pro radost. Školní kapely a různé koncerty. Expedice. Více než 200 průzkumníků v krajině. Terezínská štafeta. Poselství kluků a holek z Terezín. Předáváme know-how a inspiraci ostatním školám. Přispějte a pomozte se nám tímto nastěhovat do nové budovy přírodní školy. Školy, která nejen patří mezi 40 nejinovativnějších škol v zemí OECD, ale škola, která je nejen pro naše děti, ale pro vás, pro všechny. Děkujeme vám. Děkujeme. Děkujeme.